100, levá 2, 3, 200, brzda levá 4, 5, 250, levá 2, 3, 400, horizont 200, pravá 3, 4, pro brzdy 80, levá 4, 5, 200, brzda, brzda, levá 5, 6, dlouhá utáhne před strom. Váže horizont 150, pravá 3, 4, 300, horizont po levu pro brzdy 80, pravá 4, těžká 300, horizont dlouhej 150, pro brzdy levá 4, 5 u stromu 200, brzda, pravá 5, 6, kolej 200, levá 4, těžká, váže horizont 500, brzda, horizont, levá 4, klouže ke zpravo 200, brzda, brzda, pravá 6, 150, druhá hlavní 50, pravá 56 ven, kolej neřeš 60, levá 7 ven, písek. No, no. 30, levá 8 neřeš, váže pravá 7, právou písek. Váže levá 6, klouže 250, levá 4, 150, horizont levá 1, 400, horizont váže pravá 2, 300, brzda, brzda, horizont 80, levá 5, 6, dlouhá 100, pravá 6, dlouhá, váže levá 3, dlouhá 100, levá 3, 4, 200, brzda, brzda, přijde, pravá 5, 6, klouže, váže levá 5, dlouhá, dlouhá 100, pravá 5, těžká, váže levá 2, 300, brzda, brzda, levá 6, váže pravá 3, 4, váže levá 3, 400, brzda, horizont 30, pravá 4, těžká, váže horizont 100, pravá 3 přes horizont, pro brzdy 150, levá 5, dlouhá 150, horizont, dopravy 4 minus, 80, brzda, horizont 40, pravá 5, kolej neřeš, a 60, levá 4, 5 neřeš, 150, vlásenkou, brzda, brzda, levá 7, dlouhá, dlouhá, dopravy 2 přes horizont, 150, přijde pravá 5, 100, levá 2, váže pravá 4 minus, váže levá 4 dlouhá, pravá 3, 150, levá 3, 4, 60, pravá 3, 4 dlouhá, váže levá 2, 3, 400, horizont 350, pravá 4 dlouhá, 70, levá 4 na horizont, 350, horizont 350, levá 4 přes horizont 350, brzda levá 4 dlouhá 150, pravá 1 300, brzda pravá 4 těžká 400, levá 3, 4 řeš 100, pravá 2, 3 pro brzdy a 200, brzda, brzda, levá 6, 7 ven, klouže, bude bordel. 150, pravá 6, klouže, bláto bude, 100, levá 6, 200, brzda, pravá 6, 80, levá 5 minus, 100, brzda, brzda, levá 6, 600, pičatá, 80, brzda, horizont, doleví 4, 5, 120, brzda, brzda, pravá 6, klouže, 40, levá 6, a 900, strom vpravo,
70, pravá 5-6 dlouhá. Váže levá 4-5 pro brzdí a 60, pravá 5-6. Váže horizont 200, pravá 4-5 dlouhá, mínus 150. Brzda levá 5 mínus 300. Horizont 250, pravá 2 na horizont 200. Brzda, brzda, levá 4, neřeš, těžká klouže. 150, pravá 3 dlouhá, 150, horizont 70, brzda pravá 4 vlhká. 150, horizont pro brzdy bláto, 120, levá 5, 6 dlouhá. 200, levá 4, 5 mínus, váže pravá 3, 4, 300. Brzda, brzda, horizont do pravý 6. Váže horizont 30, levá 3, 4, 300. Pravá 3, 4 přes horizont, 800 do cíle, 200. Levá 2, 3 už pičatý za cílem. Dobrý. Pravá 7, váže levá 4 mínus, do pravý 2, 400, levá 1 přes horizont, 350, pravá 2, 3 pro brzdi, 150, horizont hodí 20, pravá 4, váže pravá 3, 4 dlouhá, 500, horizont 400, levá 4 dlouhá, dlouhá, utáhne. 300, brzda levá 4 těžká, 500, pravá 3, 4 dlouhá, dlouhá, 250, horizont už pičatý pro brzdí, 60, pravá 1, 120, brzda, brzda, levá 8, 150, horizont do pravý 3, 4 dlouhý, 200, levá 6 utáhne u přednosti. 250, konec vesnice, 200 brzda, levá 4, 5 mínus, váže horizont, váže levá 4 dlouhá vlhká, 300, levá 5 vlhká už pičatý, 150 brzda, brzda, pravá 6 vlhká klouže. 60, levá 5, 6 ven hodí kolej. Do pravý 4 dlouhý, 80 brzda, horizont, levá 6, 7, utáhne 7, klouže vlhká. 150, levá 3 pro brzdi, horizont 70, levá 5, rozbalí konec pro brzdi a 60, pravá 6, 7 trávou. 200, pravá 1 přes horizont, váže horizont dlouhý, váže pravá 2 dlouhá.